Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova, dnes s Lucí Borhyovou a Rejem Korantengem. Dobrý večer, je 19:30 a my jsme rádi, že se potkáváme u televizních novin. Příjemný nedělní večer. A máme tady žádnou novinku, která k nám právě dorazila z YouTube a jedná se o to, že uživatel Lubos Jugin právě přesáhl 1000 odběratelů. S kamerou jsme na místě, kde je už náš reportér Jakub a udělá exkluzivní rozhovor právě s naším uživatelem. Ano, přeji vám dobrý večer. Právě jsem ve Františkových Lázních, hned vedle uživatele Lubose Jugiho, jak si již Ray zmiňoval, a teď s ním udělám exkluzivní rozhovor, nebo aspoň takový názor, jaký na to má. Dobrý večer. Takže dobrý večer, já vás tady vítám a chci vám za začátku strašně moc poděkovat, protože bych ani nečekal, že během tak krátké doby, řekne se krátká doba, jo, ale je to už poměrně dlouhá doba, když se tady podívám, kdy jsem uploadnul svoje první video, což bylo 24. května. 25. května a dneska máme 11. prosince, takže je to skoro 3/4 roku. Tak bych vůbec, nevím, že to říká hodně lidí, ale nečekal bych, že bych dokázal dosáhnout někdy, já nevím, 200, 500 odběratelů, což měl, pokud si pamatuju, přes 500 nějak Banánek, kdy začínal. Tak jsem si říkal, že by to bylo, nebo to byl asi takový můj sen, získat 500, jo, a což bych získal asi tak nějak za 2 roky, jsem si říkal. Ale tím jsem se docela zmýlil. Bylo to o dost dřív, než jsem předpokládal nebo plánoval. No a jsem za to nesmírně rád, protože je aspoň tady vidět, že ta moje práce aspoň, nebo respektive ty moje videa aspoň někoho baví, že neříkám, že jsem se vyhoupil na nějakou elitní špičku, ale že už si o sobě myslím, když to zní asi docela arrogantně, že jsem se dost dokázal vyhoupnout mezi takový ty trošku, nevím jestli uznávanější let's playery. Možná jo, dá se to tak nazvat. No já nevím, to bude asi tak nějak všechno, já na takovýhle proslovy moc nejsem, já asi jenom, co bych tak nějak k tomu ještě řekl, že nebejt pár lidí, který mě do toho jakoby dostali, tak bych vlastně ani nikdy nezačal. A já myslím, že to je škoda, protože jak jsem natočil svoje první video, což byl Painkiller, tak jsem zjistil, že mě to začíná strašně bavit a že bych v tom i rád pokračoval. No a rozhodně ten samý pocit mám i teď, že se pokusím to dál natáčet, no a pokud to všechno vyjde, ještě jsem to asi ani nikdy neříkal, tak plánuju někdy na jaře, koncem jara si koupit nový počítač, aby už mohl natáčet, řekl bych, novější hry, kvalitnější obraz, všechno, jo, abych prostě to nenatáčel na tomhle notebooku, na kterým to natáčím, jo, takže fakt, jestli to všechno vyjde a jestli se na to našetřím, tak fakt se koncem jara můžete těšit na mnohem lepší let's play, který se týčou hlavně kvality, protože si myslím, nebo vím o tom, že ta kvalita zase není jako tak úplně nejlepší, jako bych si představoval, ale já jsem rád, že aspoň s tím, co mám, že dokážu aspoň něco vytvořit, se aspoň trošku koukatelný podle mého názoru. No, uvidíme. Takže fakt ještě jednou díky, jsem za to nesmírně rád. Dneska jsem přišel ze školy, jo, dneska jsem tam byl poslední den, protože mi začíná té zkouškový období a viděl jsem, že už prostě je to, že už ty odběratelé mají 4místní číslo, že to je více 1000, takže jsem si říkal, že už dneska prostě musím natočit, odkládal jsem to už docela dlouho, hlavně jsem nevěděl, o čem to bude,
tak nevím, snad takovýhle koncept té oslavy těch 1000 odběratelů snad bude dobrý. Většina takhle těch uživatelů, co má takový ty už vyšší čísla, nebo tak, co vím, tak dělá nějaký soutěže o nějaký hry nebo něco. Já bych to taky strašně rád udělal pro vás, jo, nějakou soutěž, já nevím, o 2, o 3 hry, který bych vybral, třeba Minecraft nebo cokoliv. Ale situace je hol taková, že já jsem vysokoškolák, platím školný 18 000 za půl roku, sice si přivydělávám takhle mimo školu, ale to je tak nějak na pokrytí těch nákladů, dojíždění do školy, samotný placení školního, no a ostatní. Proto mi nezbývá žádný prachy navíc, který bych mohl věnovat právě vám na nějaký ty hry nebo nějakou tu soutěž. Tak já nevím, snad se to nějak zlepší, no a pokusím se něco našetřit i takhle bokem, aby jsme udělali nějakou soutěž. Nevím, jako neslibuju nic předem, ale tak aspoň jestli někdy, tak za rok a půl dosáhnu nějakých 2000 odběratelů, nebo jestli to bude konečný číslo, vůbec nevím, tak možná nějakou soutěž udělám, ale fakt velký možná s velkýma uvozovkama, protože říkám, nevím, co bude zítra, co bude za měsíc, za půl roku. Vůbec nevím. Tak já myslím, že mám skoro 6 minut. Já myslím, že tady to asi tak nějak bude stačit. Já vám teda fakt ještě všem jednou děkuju. No a já myslím, že tady se i rozloučíme. Já vám teda děkuji za pozornost. Bude to jenom takový audio, tady ten konec, protože fakt nic jiného jsem ze sebe nevyplodil, jenom tady ten začátek, což myslím, že to bude docela dobrý, nevím, jestli se to chytne. No a budu se na vás těšit buď nějakého speciálního videa, nebo u našeho let's play na dobrou noc, nebo u jakýhokoliv let's playe a